ale museli byste mít stika. A oči vám něco řeknou. Tak já jsem tam zdejí poprvý a jste třeba z Prahy. Holky jsou pouze Ocelčan a neřeknu nám to. Stačnu známe. Takže určitě jste všichni měli nějaké problémy a tu dovolenou si připomeneme. A co to řekne, tak já budu uvádět, tak na pošám. Když říkám, prostě nevím, jsem zrušená, že? Ale
bych vám teďko pozvala zase na scénu dalších svojich kolegyní, která je samozřejmě úžasná, skvělá. Ale ty na mě mrkáš očičky, ne? Prostě nepolíbe. Co? Je. Ježišmarie. Holky, tak to bylo první. Po třech letech se mě políbilo, chlap. Taky mě chci políbit, jo. Já jsem se ty jsi chlap, jo. No, to bych docela... Tak ty jo, ukáž. Chceš to vidět? Jo, chci ho vidět. Říká nějaký střeho nebo co, jako... To je slepý. Jo, to je slepý, no. Ty si někdy, ty vole. A určitě říkej. Ale... Ty kluci říkají, že máš děti, jo. Vidíš to? Thank you.
Jeden z takich dzień.